Ahojte kamarádi, vítám vás z mého dalšího videa a mám tady cyklovandr. Vyjel jsem si na kole a nicméně byl jsem pozván od tady toho člověka, který si opíká špekáček na ohni, Michal. Zdravíme Michala. Ahoj. A má tam, jak jste si mohli všimnout, taky má to motorové kolo, tak jak já, takže jsme si takhle jako napsali a aby jsme uskutečnili nějaký ten cyklovandr. No, jak se na něj dívám, že si už opíkáš pekáček, tak já už něco, bych si mohl taky dát něco do bříška, něco dobrého. A moje oblíbené, jako vždycky. Ale než si udělám jídlo, tak si dám kafe. Takže si vychutnávám kafičko. Ještě je teplé docela dost. No a abych řekl, popravdě už dlouho nebyli fazole. Takže to je pro Jiru. Jiro, tak konečně slíbené fazolky. Cibulka a do toho dám lovecký sám na kostičky. Takže taková menší, taková bašta. A musím říct si, popravdě je tady krásně. Jsem tady poprvý. A musím poděkovat Michalovi, že mě pozval se na takové krásné místo. Jo, je tady dost věcí zhlédnutí. A podobně jste si mohli všimnout, tak jsou tady normálně, volně, tady v těch skalkách jsou tady kozy. A o to jsem byl úplně překvapený. Už tady právě Michal byl a já jsem přijel tady za ním, jsem tady na tato místo. Tak on je skoro tady místní, takže on tady to docela velmi dobře zná. Je, drobek. Nevadí, trošku odpadlo belkem, nevadí. Cibulka je základ, to je potřeba. Nakrájím tady to lovčo na kostičky. Krásně cibulka už na tom pěkně zpívá, což je potřeba.
Konečně už si tam můžu dát ty fazolky. Tak pojďte, holky. Pěkně promíchat. A zpátky na léň. Konečně po dlouhé době fazolky. Tak jak já říkám, dobře jsme pojeli, dobře jsme popili a řádně jsme uhasili oheň, protože tady za mnou, tady v tomhle, je taková spíš jezírko a tak jsme to zalili vodou. No, protože už se stmívá, mám to hodně daleko k domovu, tady tenhle člověk to má za kopcem, já to mám přes 3 kopce. No nic, takhle chtěl bych mu poděkovat za tady to přivítání. Jsem tady do takových krásných končin. Tady, jak se to tady jmenuje? Kobylská skála. Takže se s váma loučím, mějte se hezky, chodte do přírody, užívejte přírody a zase opět u dalšího nějakého videa. Ahoj. Ahoj, mějte se.